Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u prvního pohledu na hru Signs of Life, ve které se podíváme na to, jestli hra stojí za to. Tím pádem vás prosím, abyste na konci tohoto videa, kde je to nejobjektivnější, ohodnotili toto video, nebo respektive tuto hru, palcem nahoru či dolů, aby se poznali, jestli máte zájem o další pohledy. O čem je tato hra, to se dozvíte záhy, je to relativně jednoduché, nicméně na začátek si dáme ještě dvě věci. Tu první je pravděpodobně se zaslechli, jsem stále nemocný, jde to slyšet mého projevu, nicméně já už to bez vás nemůžu vydržet. Já už musí vytvořit, tím pádem se moc omluvám, pokud kvalita trošičku pokulhávat, ale nemělo mě by to být zas tak hrozné. Tou druhou věc, The Escapist, stoprocentně bude, nemusíte psát do komentářů, nemusíte psát na maily, nemusíte posílat poštu, The Escapist bude, nicméně já někde musím přijít na to, jak se z toho vězení dostat, tím pádem mi dejte čas, podíváme se na to a dost! Keču a jdeme se podívat samozřejmě na hru Science of Life, což v překladu znamená známky života. My si nyní vytvoříme naši postavu a vytvoříme si samozřejmě chlapa, následně hlava, Hlavy jsou dvě, fajn, jedna hnusnější než druhá, vlasy, bezva. <laughs> Kdyby jsem náhodou chtěl být jednorožec. Co to je? To je podak pánev, nicméně, ne, neměl to někdo z pátého elementu na hlavě? Ježi... Atomový hřib? Můj ty bože. no, vy... no výborně. No vy. No výborně až To je celkem síla. No, necháme si úplně to normální. Dáme si barvu kůže, dáme si růžovou, protože jediná věc, díky které jsme opalení, je LCD monitor. Následně barvu vlasů necháme tak, fousy nechceme, kalhoty si dáme černé, to bude vypadat dobře. Černé, výborně, a černé, to vypadá skvěle. Takže jdeme na věc, o co jde, naše loď tak trošičku měla poruchu a my unikáme v našem unikovém modulu. Teď nám musí samozřejmě se vygenerovat mapa. Jde o to, že tato hra je v podstatě taková terárie lomeno Starbound, nicméně nenechejte se vylekat. Tato hra je stále ve fázi přeběžného přístupu, nicméně už teď má v sobě tolik obsahu, že mě to opravdu udivuje a je to pravděpodobně ta nejdudělenější hra v předběžném přístupu, kterou jsem dlouho, kterou jsem za dlouhou dobu hrál. Jak vidíte sami, je to, je to opravdu zábava a ruku na srdce je to to, co jsem chtěl od hry Starbound. Tam mě opravdu tak neohromila, nicméně toto je přesně to, co jsem chtěl. Takže můžete vidět, že unikáme v našem krásném unikovém modulu, který je naštěstí vzorný. Padáme dolů do atmosféry, proto nám hvězdy trošičku mizí. No už vypadá to, že už se přibližujeme na povrch, to je ideální, tak začínáme brzdit a já můžu pomalu, ale jistě, ještě ne, ale pomalu, ale jistě ovládat tady tuto kapsli, jakmile se dostaneme trošičku nad povrch, tak a musíme najít nějaké vhodné místo, kde přistaneme, protože nám dochází benzín, tak evidentně, ne, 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 já bych chtěl tady, tady je to rovné, tady, ne, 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 nám klesá benzín, dobrý, tak tady, tady, co ty na to, co ty na to, výborně, výborně, tak jsme sebou flákli o zem a někoho jsme, promiň, rozmáčky. O co tady jde? Toto je v podstatě, jak říkám, nějaká si terárie. Přičemž vy máte k dispozici tento modul, ve kterém se přistáli, máte tady pár věcí, mě tady ten týbek bude neustále spamovat nějakýma věcma, to nevadí. My si to ještě zavřeme, ať na nás někdo náhodou nezautočí. Tady máme bednu, ve které máme věci, máme tady jakousi databanku, což je v podstatě zdroj příběhu v této hře, my to dělat nebudeme. Tady je náš bagl, což je to nehezky uspořádaná věc, protože čím více, vy v podstatě máte omezení váhy, ne slotu. A problém je v tom, že je to nepřehledné časem. Vy můžete mít miliardu věcí, i když váží třeba nic. Ale můžete mít miliardu a pak už to vážně nestíháte. Následně tady máte kapsy na klíče, které se nám určitě budou hodit, ale to teďka zavřeme. Podíváme se ještě jednou teda sem. Co tady máme? Máme tady pistol, následně tady máme uh, flare gun, což je v podstatě No, jakási zbraň na střílení světlic. Co je tohle? To jsou náboje, pokud se nepletu. Ano, tohle jsou světlice, pokud se nepletu. Výborně. A tohle je bagl, který si evidentně můžu vzít. Takže, když se podíváme na moji postavu, tak si můžu vzít bagel. Můžu si ho dát někam sem, nebo. Ne počkat, musíme přijít na to, jak ho můžeme vzít. Tak počkat, tohle. No, nechci. A teď ho nějak obleč. Obleč ho. Obleč. Tak ne, nechci bagel, stejně. Eh, zavři, zavři, zavři. Necháme bágl tady, mám dost velký bágl. To se dá použít jakožto jakási, uh, já jsem to dříve používal, když jsem tu hru zkoušel, jakožto taková selekce, do toho jsem dával věci. Vy totiž můžete mít bagl v baglu, tím pádem já můžu dát věci sem, já to schválně otevřu, dám do toho náboje, dám do toho náboje, jestli to půjde, zavřu, dám to sem, mám bagl v baglu, nevím jak moc to jde, ale mohla by to být taky bagl Simpson. V podstatě by se jednalo o 1000 baglů v tisíci baglech, nicméně nechci ztratit tyto náboje, ty jsou relativně vzácné. Tak, o co tady jde? Vy nemáte krumpáče, vy nemáte nic, vy máte jakýsi ultranástroj, který se jmenuje Mac a jak můžete vědět, zde to je přesně on. MacTool. Tool. E, jde o to, že vy v podstatě můžete používat pro řadu věcí. Extrakt nebo jakási, jakýsi sběrač, poté mapa, manipulace a světlo. To je v podstatě ten největší základ. Vy si můžete jednotlivé komponenty vylepšovat. Samozřejmě je to jakýsi laserový nástroj, tím pádem ústí do toho, nebo respektive tím výchozím bodem je čočka, která je nyní prasklá. A poté tady máme baterii, kterou můžeme použít pro, no, samozřejmě pro napájení. Vy totiž, tohle je váš alfa a omega nástroj. Samozřejmě je lepší mít krumpáč, nicméně to je zatím cesné. Takže, jako první věc musíme zajistit samozřejmě jídlo. To není těžké, protože, jak můžete vidět, tady neuvěřitelné množství lidí, respektive zvířat. Chtěl by to najít tu baterii. Nemám tady nějakou baterii, čeru náhodou nemám, tak to je teda mrzuté. Tak, teďka by nebylo vůbec od věci, kdybychom si našli uh, nějakou zbraň nebo aspoň něco vyrobili. Tak, moment, uděláme to takhle. Já bych si možná mohl vzít tu pistol, zavřu to, ať mi to náhodou někdo nevejde. Tak, vezmu si tyto náboje, výborně. Tak, a jak můžeme vidět, uh, můj signalizátor hladu, což je tento žaludek, je celkem nízko, takže já bych se měl vypořádat s tím, uh, že v podstatě něco ulovím, což není zas tak lehké, protože ze za začátku hry budu vegetarián. A jak může vidět, právě teď tady mám jakési banánky, takže je pozbírám. To je právě ten e, můj bledě modrý nástroj. Tak. A úžasnou věcí na této hře je, že vy nemůžete dávat věci do slotu v tomto inventáři, ale vy už je tam předdefinovaně máte. Tím pádem v jedničce jsou manipulační věci, ve trojce jsou jakési střelné zbraně, ve dvojce jsou, pokud se nepletu, jsou zbraně na blízko, ve čtyřce jsou pomůcky, v šestce je jídlo, takže se najíme. Mm, mm, to, fakt, že to není otrávené, protože. Mm, ale to, to mm, takové, takové, sladké. Ale s, takou, s takým lehkým nádechem. No, úžasné, úžasné. Tak jako první věc, my jsme samozřejmě přistáli někde. A musím říct, jedna věc, co se mi strašným způsobem líbí, je, že všechno je takové minimalistické. Když se dáme čtyřku a podíváme se na fialový nástroj, to je nástroj mapy. Já můžu tuto mapu vyvolat, pokud se nepletu pomocí tlačítka M. A jak můžete vidět, toto je mapa? Nic moc, co? No samozřejmě, já nic nevím. Já nejprve musím oskenovat tuto zónu. Takže já oskenu tuto zónu a kde se dotkne ta fialová čára, tak to v podstatě se zapíše na tu mapu, což je, což je neuvěřitelně fajn. Je neuvěřitelně fajn, protože. Do, dodává to hře takový, takový nádech, že ne, že vytušíte mapu, nebo že jste si vzali papír a nakreslili, ale prostě jí máte, tak já to zavřu a uděláme si, uděláme si, já to zavřu a teďka si uděláme takovýhle krásný náčrtek té mé vnitřní kabinky, aby jsem věděl. Takže když můžete vidět, ono to jde vidět samozřejmě málo, ale to je minimapa, není to maximapa. Tím nemůžete můžete vidět, že mám tady nějakou si, jakousi, jakýsi domeček. Takže jakožto první věc, bychom se měli vydat, já vypnu mapu, ať mi to nežere energii. měli bychom se vydat, protože jsem slyšel, nebo respektive cítil, že tady někde v blízkosti by mělo být nějaká základna. Což by sakra práce měla být, protože jestli tady není, tak mám celkem seriózní problém. Tak tady jsou nějaké hadice, to tady nebylo v minulé. Já jsem úplně asi na jiné planetě, no tak to je fajn. Samozřejmě tato hra je, jak říkám, jako Terraria, jako Starbound, tím pádem vy můžete kopat, vy můžete zkoumat a tak dále, což je samozřejmě fajn, ale tato hra to bere trošičku na vyšší úroveň. Vy totiž máte k dispozici dost technicky pokročilé věci. Takže ano, můžeme vidět nějaké si blikání, všimáte si tady? Blikání, blikání, blikání. To je v podstatě jakási signalizace nějakého dálkového vysílače, který může být v podstatě cokoliv. Já jsem hru dal vážně jenom krátce, nicméně je toto, ano, to, je to základná, přesně tak. Takže uvidíme, jestli se dostaneme do základny. Jak můžete vidět, u každých větších dveří je v podstatě jedna věc a to je panel dveří pomocí kterého vy můžete otevírat ty samotné dveře, u kterých je nyní napsáno level 0. Tím pádem level 0, já nepotřebuji v podstatě nic, aby se je otevřel, doufám. Nepotřebuji keycard, bezva. Takže uh, potřebuji nejdříve nějakou kartičku, aby jsem se dostal dovnitř. Tak, a to já bohužel nemám. Což je relativně smutné a jak to vypadá, tak se nedostanu, nedostanu sem. No nevadí, začíná se nám stmívat, a to vůbec nevadí. Já si tady pokácím strom. Pokácíme si stromeček, tak. Samozřejmě zatím to nepomalu, nemám sekiru, mám jenom tenhle základní nástroj. Tak, výborně. Posbíráme si věci a zkusíme si vyrobit nějakou zbraň, kterou bychom mohli se případně bránit v noci, jestli nás někdo napadne. A nebo kdybychom se vysloveně řekli, tohle kuřátko se mi absolutně nelíbí, chci ho zabít. Otevřeme si tady crafting, dáme si zbraně a podíváme se, co můžu vytvořit. Můžu vytvořit uh, dřevěný meč, anebo dřevěný, dřevěnou palici. Co je, co je větší? Uh, já bych řekl, že ten meč asi. Demič 3 až 5. A tohle má demi 4 až 4, a tak speed 1. A tohle má a tak speed 1,25. Vytvoříme si meč. <coughs> Takže máme meč, nebudeme jej dávat do inventáře, máme už rovnou na dvojce, tím pádem můžu nějakým způsobem dělat příkusy. No, v každém případě tady se nebudeme dívat, půjdeme na druhou stranu, protože si myslím, že tam bychom měli mít větší úspěch. Doufujeme, že teda aspoň v minulé hře jsem měl takové štěstí, že v té druhé, v té druhé základně, oni jsou totiž dvě hnedka na začátku, je v podstatě to, co vyhledáte, a to je ten klíč. Takže já to zkusím se skočit, to se mi absolutně nepodaří. Já vím, že se mi to nepodaří, já to zkusím i tak. Whee! Ale jo, zvládl jsem to, jsem dobrý. Samozřejmě vidíte, že tady je spousta minerálu, různých kamenů, ale ty já zatím těžit nemůžu, protože nemám krumpáč, já tím svým laser... Mám tady nového Residenta. Ale to je Resident Evil evidentně, no nebo já nevím co. Já se radši zavřu, mi tady nechodí nikdo, žádný šupák. Tak, teďka mám problém, protože to nevyskočím, takže já musím nejdříve něco trošičku vytěžit, ale to ruku na srdce říct tomu problém je vážně takové scesné, protože tohle je všechno je ne problém. Takže teďka to trošku pozbírám, dejte mi tohle, výborně. A v pětce mám nyní možnost pokládat různé věci. A už se nám začíná smívat, jestli tomu nebo ne, noc v této hře je něco absolutně fantastického, protože to je seriózně no. Co ty tu svítíš? Jo, to nebylo to brase. Uh, absolutně fantastického, já schválně vypnu mapu, počkej, já, bych měl, já bych měl skenovat, ať zhruba vím své okolí, ať vím o co tady jde. Takže občas to budeme skenovat, ale všimněte si, jak to žere hrozně baterku. Baterka nám z začátku hry bude vážně, vážně hodně docházet. Ale jak vidíme, nějaký, jaký si lidé už tady byli. Což znamená, že tady máme jakési struktury a platformy a dokonce ty základny, které jsou opravdu velice důležité z začátku hry, protože tam dostaneme hodně věcí. A já se pokusím tu druhou najít, neměla by být daleko, myslím, A už jsem na něco šlápl, tohle je ten malý zmetek, na kterého budu šlapat celou hru, Měli jsme ho pojmenovat, co takhle, co takhle velký, ošklivý semradle, ne, to, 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 tak bude to Ferda, dobře, bude to Ferda, já se já dám na vás, takže na Ferďátka šlapat nemůžeme, to by se vážně vymstilo. Tak, zatím stále žádná základna v dosahu, nechci říct dohledu, protože dohled je značně limitovaný. Ten dosah toho laseru, ano, měli bychom mít tady Ferda! Číslo dvě. Tak, tady vidíme jakýsi beacon vzadu, ano, tady máme základu, Tohle chce už level jedna, takže teoreticky to by mělo být horší, ale já věřím, že to nebude zase takový problém. Takže já si natěžím trošičku nesmyslu tady. Tak, ať mám asi tak. No, chtělo by to Plus minus tohle by mělo stačit. Jde o to, že já se potřebuji dostat nahoru. Před dveře se, se nedostanu, takže musím najít jiný vstup. Doufejme, že se mi to podaří. Tak. Výborně. Výborně, to bychom měli. Teďka tady. Není to moc vysoko? Dobrý, není. Ale jo, vydrželo. A tady můžeme vidět, že je rozbité okno, to je přesně to, co jsem chtěl. A jak můžeme vidět, tady je ten zdroj toho signálu, tak to, jaký, jaký je to relé, či co to za nebo žele, podle toho, co máte nejradši. A já tím pádem s tím můžu nějakým způsobem. No, teď, asi, teď to ani nemůžu rozbít, protože mám strašně málo baterie. Takže tady je okno, jak můžete vidět, rozbité. O to ideální pro mě. My si můžeme dostat snadno dovnitř a podíváme se, co tady máme. Takže co je tohle? Budeme, budeme sbírat. Počkej, abych se to měl zmapovat taky trochu. Tak, hezky se nakresí čárečko, výborně. Takže pozbíráme si, co je tady. Co je tohle? Můžu to vzít? Můžu to vzít, výborně. Jaká kostička pro psa, nebo co to je? Je to. Ano, fakt kostička pro psa, no to je, to je skandál. Tohle nemůžu vzít? Můžu, můžu, výborně. Tak to vem, prosím tě. Tak, vzal jsem. Kanister na O2, výborně. Tak, podíváme se, co máme tady. Takže tady máme stolečky nebo platformy, nebo co to je, co to je. Je to platforma, to se bude hodit. Kámen, to se bude hodit ještě víc. A následně zase jakási databanka, tu tady necháme Ale tuhle krabici, uh, tuhle krabici si stoprocentně vezmu Protože, to se může hodit, to se může vážně hodit Protože do toho můžu něco skladovat. A taky dost dobře možná si tady vytvořím vlastní domeček, no proč čeká práce ne že jo To by to vlastně pěkně něco to no uvidíme Takže tady máme jakési přídavky jídla, nebo přídělí jídla abych byl přesnější Tady je, a oh, můj bože funguje to hurá To je jedna věc a to je Počkej, bych musím přijít na to, jak to aktivovat. Tak, výborně, musím do toho vlézt. Tohle je respawner, neboli to vás oživí, jakmile zemřete. A musím říct, že to vypadá vážně, vážně moc hezky. Takže, tady máme výtah, který nejsem si jistý, jestli funguje. Nevím, jestli, jak by měl fungovat, ale vypadá to, že ne. Já vypnu, ne, já bych, měl, já bych měl skenovat. Musíme skenovat, jinak to nedopadne dobře. Já musím znát své okolí, jinak toho asi moc nevymyslím, co? Tak, teď se dostaneme dolů, kašleme na výtah, tady to taky trochu oskenuju. Výborně. Výborně, o to lépe. A jsme tady, jeden Ferd si tady dostal. Koukejte na něj. Ještě, že mám ten meč. Takže tady odferduju. Výborně, Stero, ty jsi odferdovátor 3000. To bychom měli. A tady můžeme vidět, že jsou nějaké podstatné věci. Takže to vypadá, jako si. Ano, mining helmet, následně. Mining gloves, výborně, rukavice a poslední řadě to jsou boty, pokud se neplatu. Poslední řadě, v neposlední řadě tady máme krabici, výborně, následně jakýsi prach, to se určitě bude hodit. A jak můžete vidět, můj inventář se ní stává velkým paskvilem pro všechny možné a nemožné věci. Nicméně tady tlačítko se řadit. Teď je to ještě přehledné, uvidíte časem, jak to bude nepřehledné. Tak, tady máme krumpáč, ten se definitivně hodit bude s krumpáčem, já schválně vezmu krumpáč. Pokud bychom chtěli vy vykovat, řekněme, já ne. co je to tady. Uh, nějaký nesmysl. Takže vidíte, že to trvá, že mi to baterii a teprve teď. Když jsme je krumpáč. tak to je podstatně rychlej. Samozřejmě tohle je vážně nějaký si tvrdší kámen, či to, to je. Když jsme chtěli hlínu, tak to je vážně na jednu ránu. Pozbíráme, co to je? Je to bazalt! Ty bazalt, bazalt se hodí, bazalt je fajn. Když jsme tohle vážně asi nerozbíru. tak já si tady něco natěžím. Dovolte mi si natěžit, výborně, tak jsem si z znemožnil se podívat na jakýkoliv zdroj světla. Skvělá práce, stero, já vím, že ty rád operuješ pomocí světla. Pokud bych vypl všechno, mapu i světlo, tak vidíte, že to není zrovna ideální. Takže já nechám, ano, můžeme vidět. Je dobrá věc, že tvůj Mac má světlo, já vím ty šupáku, já přesně vím. Tak, vezmu si tady ten bazal, bazal se vážně, je to bazal, že jo? Ne, ty krany, žula! Kruci! Tohle je bazalt. Nevadí, bazalt se těží rychleji. Ono jde o to, že pomocí bazaltu můžeme vytvářet kamenné nástroje, nebo případně, kdybychom si chtěli vytvořit ohniště, což musíme vytvořit, protože jinak se nedostaneme moc dál. A taky samozřejmě, já si tady odkopávám východovou cestu, jestli koukám dobře. No, nevadí. Tak, bazalt se vážně hodí. Bazalt se určitě, určitě hodit bude. Tak, já si pozbírám, kolik to mám? 10. Jo, to by mělo být dobrý. Tak a právě teďka jsem od te, uh, vyskoumal, nebo respektive zjistil spoustu nových receptů. Tady je toho opravdu hodně, poté je tady další věc a to je, jsou projekty, to je to hlavní jako campfire, následně jakési horizontální dveře, kdyby jsem náhodou potřeboval skleněná zeď a tak dále. A ferná bože! Stál z mrtvých nebo co? Ty si ježíš, on tu fakt není, on musel stát z mrtvých nebo co to je? Nebo přijít od někud. Já myslím, že to bude v pořádku, já myslím, že to bude úplně v pořádku. Tak, to by se měli. No a tady je to ta podstatná věc, tady je ta nejpodstatnější věc, Tady tenhle bodáček, ne to není on, je tady tato karta, takže já můžu v podstatě ji aktivovat nějakým způsobem. A tu kartu musím vzít, nebo jsem ji vzal? Funguj, tě, já jsem neandrtálec, počka, pojďme si, jestli už náhodou nemám, to by mohlo být taky dobré. Nemám ji, nemám žádnou kartu, takže musím nějak aktivovat, uh, zkusím pomačkat všechny tlačítka, co jdou, co ty na to? No tak, teď to už fungovalo, level 1 kart, já bych ji chtěl, počka, a nepotřebuji, ano, já potřebuji nejdřív level 0 kart. Herkot, takže tady ne, já potřebuji level 0 kart, sakra, a potom ji můžu vylepšit na level... Level 2 kart, není tohle ta karta? Počkej, ta karta tady 100% někde je. No v každém případě vy můžete manipulovat i s nábytkem, takže pokud se nepletu, tak můžu i s touhle krabicí, tak, už do skříně, výborně. Tak, data P, to nechce, musím najít tu kartu nejdříve, aby jsem, aby se mohl i vylepšit na level 2. Takže ne, se nejdřív podíváme nahoru, v pořádku, času dost, jo. Nikam nespěcháme, naše vesmírná loď neuletí a možná už se ráno rozední a taky už pomaličku ale jistě ano. Musíme najít tu kartu, kde pak ji můžeme mít, hmm. Kde pak může být ta karta jedna bláznivá? Nebyla tam nahoře v té bedně? Počkej, nebyla to karta, to by byl průšvih celkem, když jsem ji měl v inventáři v bedně. Ne, je to DTP, OK. Takže tohle nechceme. Takže tady není, tady není. Já vím, že to, já, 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 si pamatuju, že tohle bylo úplně stejné, pokud teda plus minus úplně stejné. 100% na 60% úplně to tež. Ale myslím, že tady byla ta karta, ne? Někde ji najdem, někde ji najdem, někde jsme ji přehlédli, to nevadí. Access card upgrade terminal, takže nejdřív musím najít tu základní a poté si můžu upgrade, dobře, tak tohle nechcu Fine. Tady tohle není armor locker, ne, zbroj nechci. Víš co, já si tu bednu taky vezmu, Kdyby náhodou jsem měl nouzi po bednách. Ne, vem tu bednu. Tak, výborně. Armor locker, výborně, ale já potřebuju tu kartu jednu bláznivou. No tak, hro, neber mi moji kartu, já ji mám rád. Já jsem tu kartu měl vždycky rád. No tak evidentně tady není. No to je skandál. To je skandal. Takže se budeme muset podívat do další, ale to neuděláme teďka. To si necháme do dalšího, opravdu pro mě pohledu, jestli nějaký bude. Nicméně, my se teďka pokusíme dostat ven. Pokud... Ne, to potřebuje kartu jedničku. Ha, tak je musím zase oknem, jako teď jako nějaký pavián. No, to je nemilé, to je nemilé. Takže my opravdu se odsud nemůžeme dostat jinak než oknem, protože já nemám, já nemám kartu jedničku. Ano, potřebuješ kartu, ty jeden šupák, Já vím, já vím. Je v pořádku. Já si teďka musím najít nějaké věci a, a udělat si východovou cestu, tak, výborně, no v každém případě pokud zemřu, tak uh, se oživím přímo zde, což je fajn, což možná využijeme, nicméně pokud zemřete, ztratíte všechny věci, nebo respektive je necháte na místě, kde jste zemřeli, což je přesně to, co potřebujeme, no, to nám nevadí, my máme, co jsme potřebovali, máme krumpa, což je vážně alfa a omega celé hry, já aspoň pro mě, protože to, dál zase jsem to nedostal, a to nám umožní dělat spoustu, spoustu věcí, jako třeba ohniště, které mi umožní samozřejmě vyvolat zdroj světla. A také mi to umožní vypálit si pane bože, ještě jsem to nespadl. Ferdo, ne, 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 Ferdo, Ježíš Maria. Tak to bylo hodně těsně. Posbíráme si nějaké jídlíčko, proč mám furt v ruce tady ten nesmysl? Uh, Posbíráme si nějaké jídlo, protože evidentně už začíná mít hlad. No, respektive začnu. Modré jídlo, fajn, to může být fajn a žluté, já se to vůbec nebojím. Vy se líbí ten měsíc na pozadí, takové obrovské pukliny tam. Mě by vážně zajímalo, já opravdu nevím, já se strašně nerad dívám na viky, já vím, že to je tak trošku degradace, co se týče uh, představování her, ale já se strašně nerad dívám na viky, protože já jsem rád, když to můžu objevit sám. No a pokud bych se podíval, jo, v této hře můžeš cestovat na další planety, tak by to bylo sice fajn zjištění, nicméně ne až tolik. Tak, co je to tady za modrého lítajícího No, jak můžeme vidět, máme tady celkem svízelnou situaci v tom, že je to tady všecko tak strašně nehezké, ale to nevadí. Takže já zkusím, já zkusím to tady trošku urovnat. Vytěžíme kámen, Urovnáme tento terén. Tak, opatrně. Co to tady vrčí? Doufám, že na mě nic nevyskočí teďka. Tak, a musíme udělat jakousi platformu, protože, nebo respektive jakýsi výstupní sektor. Protože, jak asi tušíte, tohle by nebylo. Počkej, nemůžu vytvořit schody. Ne, nejdřív. Dobře, zkusím se podívat, jestli nemůžu vytvořit schody. Uh, podíváme se do materiálu. Wooden board. Můžu vytvořit jeden wooden board. Tak vytvoříme jeden wooden board. Vytvořil jsem ho? Ne, já potřebuji pilu, tak musím vytvořit nejdřív pilu. Podíváme se na tools. Potřebujeme pilu. Nemám měť. Krucifix! To je konec. Takže nejdřív, vážně potřebuju to ohniště vytvořit. To je alfa omega celého mého snažení, takže vytvoříme si ohnišťátko. Ohní doufám, že mám vše, co potřebuju. Ano, mám, takže ho můžu placnout výborně. Ne, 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 uděláme to takhle. Place. Dáme ho tady. A to placeování je hezké, to vážně zhmotňuju. I když uh, to není to nejrychlejší, pravděpodobně to časem bude lepší. Ale je to dobrý. Tak, mám ohní Aby se mohl ohní použít, potřebuju zdroj ohně. Nebo potřebuju spíše, potřebuju zapalovač. Firestarter, který není vůbec nějaký vzácný, je to relativně běžná věc. Ale je to moc hezký efekt. Ten efekt ohně. Vy v podstatě vytvoříte takové jiskry, které vyletí do vzduchu a zapálí to, čeho se dotknou, pokud je to hořlavé, jako třeba tady moje milé ohniště. Tak, a máme teplo a světlo. Výborně. A tím jsem se se nespálil, teda koukám. Tak, tady máme Mushroom Depot, nemůžu to nějak vytěžit? Můžu, výborně. Houbičky! No tak, tato, ale se za, zatím být větší sranda. No, já v každém případě bych mohl teďka relativně craftit něco víc, pokud se nepletu. Ano, matbrick. Ne, já bych chtěl. Počkej, nejdříve potřebujeme. Potřebujeme pec. Potřebujeme pec jako nikdy jindy. Takže musíme najít, kde by mohla být pec. Uh, něco jako Basic Smelter, přesně tak. No a nemám 20 cíl, takže potřebuji zjistit, jak vyrobím 20 cíl. Tak, podíváme se na to. Brick, je tohle brick. Já bych chtěl vidět, ale jako, jak, jak postavit brick. Hmm. Takže tady by to někde mělo být, stoprocentně. A potřebujeme, jakáže to je brick? To je brick, klasický brick. mhm, mhm. Já jsem věděl, že na mě leze ten ferdo, už co tak strašně zapiju. Vy si říkáte, stero, proč nepoužíváš tu zbraň? No, protože mám asi jen tak sedm nábojů a nevím, co mě tady čeká, takže nechci. Nechci, to by se mohlo nehezky oplatit. Tak, musíme přijít na to, jak vyrobit brick, já už to nepamatuju. Takže. No, možná by nebylo od věci, tady to nebude, tools, uh, containers, picks, vytvořit iron pick, mm hm, ale to bychom potřebovali železo nejdřív. Septor, ne, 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 uh, následně. Tady jsou ty brick, ale já, potřebu, tak asi nejdřív potřebuji, aby jsem vytvořil hliněnou cihlu, potřebuji nejdříve hlínu. Takže zkusíme najít někde klej. Otázka z kde, jestli to tady, a na tohle vypadá jako klej. Tohle by mohl být klej, co ty na to hro? Je to klej? Je to mat, kruci, to je taky hlína. Musíme najít, musíme najít. Ne, já jsem někoho zautočil. Pistol. Uuu, uh, tohle byl vážně nebezpečný postřeh. Nicméně, to není to, co potřebuji. Dobře, tak se vydáme trošku níž. Ne, neskočíš na mě ty hnusné otázky, že ne? Skočíš, já jsem to věděl. On po mě plive nějaký hnus. Přesně po mě plive nějaký hnus. Výborně, tak teďka mě zmrazil a já se nemůžu dívat. No tak to je úplně, to, to je fantazie. Tak, ale takže podíváme, jestli tady není nějaký. Ne, je to stále jenom hlína. Já potřebuji, já potřebu více hlínu, tohle, tohle je taková hlína, která se mi nelíbí. Dobře, takže já, já mám tady jakýsi ne nevyřízený biznis, pardon. Tak náboje. Tak to je celkem trapas tohle. Dobře, uh, musíme... To je konec, já, se, já se snažím dostat výš a jsem čím dál tím níž. Potřebuji najít tu hlínu, ale tady to nebude. Tady jsem se dostal celkem nehezky. A naštěstí to evidentně nezraní až tolik, jak jsem původně čekal. A ten pan plivač mi fakt pije krev. Pane plivači, je mi líto, ale třeba na vaši popravu. Musím vás polechtat. Pane ocázku, už umřete, výborně. A dostal jsem nějaké tvoje vajíčka, bože můj. Biofuel, A ah! Palivo, to se, to se možná bude hodit. Tak, zkusíme najít nějaké, hledáme klej, takže... Her já vůbec nevím, jak by to mělo vypadat. Hlína, hlína, hlína. To už je tady ten nesmysl. Aby jsme mohli, a to jsme se mohli podívat, když jsme u toho. A víte co, tak se tam mrknem, tak se tam mrknem. Tak já, já se zkusím postavit zase nějakou platformu, protože nemám ani, ani jednu kartu. Takže nemám ani, ani možnost otevřít dveře číslo 0. Nicméně tady je okno, které bych měl být schopný uleť. Ne, potřebuji něco silnějšího. Dobře. Zkusíme krumpáčem, jestli by to náhodou nešlo. Zmiz. Tak, výborně, krásná rána. Takže je to není otevřeno pro veřejnost, doslova. Hádám, že teďka přijde spousta lidí. Vezmeme si tady nějaké dávky jídla. Co je tohle? Zase nějaké psí jídlo, evidentně, až budu, až budu listr, tak budu vážně potřebovat. Tady jsou další dávky jídla, fajn. Tak, ale my musíme najít tu kartu, jinak se dál nedostaneme. Určitě, určitě ne. Takže, um, karta, karta, tady se nedostaneme. Následně, tady jsou dveře, které nepotřebuji otevřít. Asi já si to tady zmapuju, my s, do, s dovolením dejte chviličku, já potřebuji vidět, jak to tady vypadá. Ono tady mám sice ten, ale to nevadí. Tak, tady je vstup, jasně. Tady je... Tady je medic, výborně, co to tady je za nesmyslnost? Co jsem to našel? Heal tonic, takže nějaký jakýsi tonik který healuje, výborně. Šuplík, který je prázdný, to jsem vždycky chtěl. Tady mám postel, kdyby mi si náhodou zastesklo. To stále nemůžu otevřít. To je konec. Tak, půjdeme, půjdeme dál, půjdeme dál. Tak. Budeme mapovat? Ne, pochodní, ne, můj bože. Mapovacím zařízení. Suggestion. Návrhy. Tak, databanky. A, ah, to si číst nebudeme. To, kašlem. Uh, hledáme, co by jsme mohli... Co by jsme mohli využít, nebo respektive, kde by mohla být ta karta? Zkusíme jít sem. Ah, to? Co to je? To jsem si nevšiml minule, to je pan noha. Výborně, takže tohle vypadá jako karta, kterou jsem od začátku hledal. Výborně, mám kartu, bez vak, Karta úroveň 0. Poté je tady jakýsi bagl, podíváme se, co v něm je. Borůvky a jakýsi de. A víte, co to vezmu pro jistotu? Vy náhodou, Následně další databanka, rádio. Výborně, inventář, tak se mrknem. je tak ne. Tak, tričko, helma, trapné tričko a trapná helma, to my nechceme. Já to jen tady s dovolením zmapuju, ať mi to tady se hezky zapíše. Výborně. Tak. A tady máme další místnost, tak se sem mrknem. Tak, co, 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 je, co, je tady uvnitř tebe? Nemůžu tě otevřít? Nemůžu tě otevřít? Dobře, tak já zkusím... Výborně. Vaj, orgánek, nebo, nebo nafukovací balónek, těžko říct. Poté tady, co je zase tohle? Dobře, já si ten nástroj. Získal jsem Zinohide, ať je to, co je to? Je to evidentně strašná chuťovka. Tak, já vůbec nevím, co jsem na to teďka chopil, jak, jakousi taštičku, ve které je, pozor, blueprint! Bude moc vyrábět zbraně, to je fajn, to je fajn. A nějaká další databanka, to teda my nechceme, to taky zavřu. Tak, a teďka. Uh... Ha, další databanka. Tak, teďka se musím dostat pryč, ale tady to asi nepůjde, tak si postavím platformu. Tvé čočky laserů nejsou dost silné na to, aby si položil blok. O, oh o. -oh. Oh, kruci, nemůžu dát tady tu platformu? Můžu, výborně. Takže jsem z toho nejhoršího venku. Tak a tady pokud se nepletu, ano, ještě jedna věc. A co to tady máme za velké disko věc. Tak, další kuličky nějaké. Ten týpek dole mě vážně děsí. Čepička, band, Ne, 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 modní policie. Tak, co se to. počká, počka. A můžete se podívat, že ten můj bagel začíná být nyní velký chaos. To je nehezké, to by měli vývojáři dodělat. Nicméně, co jsem to dostal? Kde to najde? A tady, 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 čtyřka, co to je? To je foukač? Já jsem seriózně našel foukač. No tak to je nejlepší hra na světě. Takže máme kartu level 1, to se hodí. Nemáme hlínu, to je celkem smutné. Ne, máme kartu level 0, to znamená, že se nedostaneme vůbec nikam v podstatě. Můžu se dostat ven, ale to je, to teoreticky, co jsem potřeboval. Tak, co máme tady? Ty to nějaký stolek? Ne, to je koupelna. Tady není absolutně nic. Toaleta! No! Co jsem to provedl? Co? No to snad není pravda. Hro, co to dělám? Co jsem jedl, že tohle dělám? Můžeš to už nechat? Wow, tak to teda koukám, to jsem nečekal, ale jako v málo které hře můžete použít toaletu. A zrovna tímto způsobem. Tak, evidentně party už je v probíháte, dobrý. Zkusíme ještě jednou najít ten klej, protože to, to někde teoreticky být musí. Slepice! Tak. No ale pomalu jistě se to měli ukončit, tím pádem já myslím, že to je relativně v pořádku, Klnaklej se podívám potom, oheň funguje a já vám můžu ukázat. Počkej, já bych chtěl vyzkoušet, jestli tohle funguje tak, jak to funguje. Funguje to i na zvířátka. Jde malého chameleona. Jen utíkej, utíkej, ale já tam nechci, o jsem přišel, takže a oh, to je boží. Takže já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost a nyní je ten čas, kdy musíte ohodnotit video, jestli máte zájem o další pohledy z této hry, která se jmenuje Science of Life. Pokud ano, vřele doporučuji a dáte video palec nahoru, pokud ne, tak vřele doporučuji a nedáváte žádný palec, anebo pokud se nám hra vysloveně nelíbí, tak tam jete ten palec dolů. Já vám tímto mnohokrát děkuji za pozornost a loučím se s vámi.